Vím, že je to větrno jako blázen, ale právě jsme na Lvovi, na monumentu, památníku. A asi tady právě, jak se díváte, tady někde stále Britové zhruba. Tady vzadu Waterloo. Parkoviště se plní. Tady před náma, jak právě je ta cesta tam, tak tam byli Francouzi. Tam. A vlastně teďka tady jak zabírám, tak tam bude probíhat dneska večer ta rekonstrukce. Tady jsou tribuny, na jedné z těch vpravo budu sedět i já. Tam uprostřed očividně dali nějaký baráček. Možná i tam vlevo, ale možná to bude jakože fakt tak zmenšený. Teda vlevo, chci říct vpravo tady, to červený tam. A tam ještě další tribuny. No v podstatě vpravo toho prostředního baráčku, no. No a vlastně hned jak vylezete z toho informačního střediska, odkud se dostanete do muzea, který teda je vyprodaný, nebo ke Lvu, tak tady máte vlastně vypsaný, kdo se té bitvy u Waterloo zúčastnil, takže nejprve tady jsou nizozemské a belgické jednotky pod velením prince Oranského, nebo Williama. Samozřejmě britská armáda,
Messie Wellington. No, Messie. Gentleman Wellington. Kavalerie pod velením Axbridge. Tady chvilku je pauza. Tady jsou už Francouzi. Císařská garda. A premiér Corps de Armée, to jo, oni to mají nějak dělený. Tady uprostřed je napsaný Napoleon. Kavalerie. Jo, ještě pod ním byl Solut, Ney a Grishy. To by měl Napoleon radost, kdyby věděl, že je tam dej napsaný Grishy. No a zase po krátké pauze. Tady potom máme něco, co se ani nebudu pokoušet číst, protože vím, že se dozvím, že neumím německy. Ano, Prusové. Takhle bych to měl zavrát. Blischer a von. No zkrátka, šéf generálního štábu, no, tak. Vlastně takhle to vypadá. Tam je vchod. Let's go.
Ono tohle možná nevypadá tak úplně jako logicky, nicméně já se teď nacházím přímo na farmě, kde žil na pravém křídle Britů, kde se bránili právě tady na této farmě. A já jsem právě v domě, nebo přesně řečeno v bytě, který normálně ještě funguje, normálně teďka je dostupný. Ptal jsem se, kolik to stojí na pronajmutí, protože se to může pronajmout kdokoliv. A it's going quite well. It'll only open to staying visitors in July, so it's just been finished about a week ago, in fact. But yeah, it seems to there does seem to be quite good interest. But it's the Landmark Trust who are managing property, so if you're interested, do have some information on your way out. But then there was an American visitor who was saying, "You come tonight?" He said, "I think it's a four." To vlastně viděli Britové, se bránili Francouzům. A abych to dopověděl, tak na pronájem to stojí 45 až 95 liber na noc, na osobu. Myslím, že to záleží samozřejmě, kdy to je, že jo, v zimě 45. Tady byly brambory zahrabaný, nebo přesnějšího tady jako zelenina, tak se snažili kopat a hledat Britové před útokem. Britové mě dohrali až sem. Tady máte dokonce, se můžete pojít na ten bivak spojenecký. Tady vlastně hned nad tím domem, nebo v tím bytem, kde jsem byl, tak je právě ta brána, kterou bránili britské jednotky. Teď jsem trošku blíž straně, kde začínali, nebo kde stáli Francouzi na počátku. A zatímco teď se díváte na sloup připomínající Viktora Iga a především samozřejmě jeho bídníky, že? Tak tady za mnou je potom pomník francouzské armádě, nebo přesně řečeno lidem, vojákům, kteří bojovali v té francouzské armádě. Tady právě u Waterloo. Což je napsáno pod tím padlým orlem, nebo padajícím orlem.